moje jméno, jakože říkala Verča, je Simona Frimelová. Já se tady úplně na úvod teda hrozně krátce představím, protože mnohem víc o sobě budu mluvit v rámci té prezentace, protože je to součást i toho, co bych vám tady ráda dneska předala. A jinak tedy jsem podnikatelka, podnikám v několika oborech a jedním z nich je síťový marketing, a proto se budeme bavit i o tomto. Další obor je potom osobní rozvoj, vzdělávání a teď aktuálně pracujeme na spuštění franšízy právě v rámci Podnikám česky, na což se moc těším a děkuji i Verči, že mi tady dala možnost být s vámi, protože si toho vážím a miluju tady tu atmosféru klubu. Jsem ráda, že se můžu stát součástí a podpořit celou myšlenku a vizi klubu a zároveň do toho přinést něco svého, to znamená přinést tam i nějakou podporu z mé strany. No a co se týká tedy toho, co jsem si pro vás dnes připravila, co bych vám tady ráda předala, protože já se věnuju hodně osobnímu rozvoji. Je to téma, které mě provází prakticky celý takový ten dospělý život, ale na začátku jsem s tím hodně bojovala a ty věci, po kterých jsem toužila, tak nepřicházely tak rychle. A já mám téma, pokud jste to už viděli, nevím, jestli bylo třeba v pozvánce, já tady pustím prezentaci. Já se přiznám, že s Canva prezentací taky úplně nefunguji, takže uvidím, jestli mi to půjde. Mám tady nasdílenou obrazovku. Tak a teď jenom vidím vás a jenom mi dejte, kývněte hlavou. Super, děkuji Gabi, děkuji. Takže já mám pro vás téma, jak si přitáhnout úspěch. A tohleto téma, které tady budeme probírat, možná bude malinko pro vás nové, možná pro některé už známé, možná sami už někteří z vás ty techniky, které vám tady nasdílím, využíváte. A já jsem tyhle ty techniky, které mám, tak jsem si na ně přišla v průběhu života, ale nejenom od sebe, mám to od různých mentorů, koučů, hlavně ze zahraničí a samozřejmě jsou to odžité věci z praxe. Já sama se věnuji osobnímu rozvoji nejenom v rámci sebe, ale mám klienty, pořádám kurzy, pořádám i osobní mentoringy, mám mnoho klientů, máme velmi rychlé výsledky s tímto. A ty techniky, které tady budeme kombinovat, které vám dneska předám, jsou techniky, které vám můžou pomoct ve vašich projektech, ve vašem podnikání, dostat se rychleji na tu vaši vysněnou úroveň, po které toužíte. A nemusí to ale být jenom součástí vašeho pracovního života. Já to využívám i v osobním životě, využívám to i v rámci rodiny, protože úspěch neznamená se jenom peníze, a nebo kariéra. Úspěch může být i to, že člověk žije šťastný a naplněný život, že je zdravý, že je spokojený. Takže každý z vás určitě cítíte pod slovem úspěch něco svého, co tam s vámi rezonuje. A věřte mi, že tyhle ty techniky, které vám tady nasdílím, vás můžou podpořit v jakékoliv oblasti vašeho života. A než ale začnu, než vůbec přejdu k tomu hlavnímu tématu a k tomu, co a jak funguje náš mozek, jak funguje vůbec energie kolem nás a možná i ten svět, tak bych vám tady dala takovou otázku a já už rovnou i využiju chat, aspoň zjistím, jestli nám funguje, jestli to dobře vidím. A ta otázka je, jestli z vás někdo mi dokážete říct, co bylo před velkým třeskem. Co se dělo předtím, než vznikl náš vesmír? Si dokážete odpovědět, jestli mi dokážete nasdílet, co vlastně vzniklo ještě předtím, než jsme tady byli my. Nějaký chaos. Nějaký chaos. Se říká Super, je vždycky, to před možné. něčím Aha, bývá chaos. aha, aha. Bylo tady chaos, možná máte někdo jinou představu, co mohlo být před velkým třeskem. Častokrát, když se třeba na tuto otázku zeptám, tak bývá například, že prázdno, nebylo nic. Aha. Dáša tady píše vesmír, tedy někdo tomu říká Bůh, nemá počátek, je to velká energie. Aha. Gabi tady píše energie, hmota. Aha. Petr Štěpánek byl vesmír. OK. A tahle ta otázka teďka není o tom, aby jsme tady půl hodiny diskutovali a filozofovali, co bylo před velkým třeskem. A Vlaďka tady ještě píše nekonečná energie a světlo. Ale vidíme na ní jednu nádhernou věc, že vlastně nikdo z nás přesně neví, co bylo před velkým třeskem, z čeho jsme, jak jsme vznikli. Je tam určitá vyšší moc,
kterou i když toužíme pochopit, i když hledáme tu pravdu a většina z nás ji cítí někde uvnitř sebe, taková ta intuice, že víme, že tam něco bylo, že tam je to bezpečí, že tam možná je ten Bůh, možná je tam ta energie, možná je tam nějaká energie toho nekonečného světla. Každopádně všichni tušíme, že je tady něco vyššího, než jsme my sami. Je tady něco, o čem možná ještě my sami ani nemáme představu. A troufnu si říct, že opravdu nikdo z nás teďka s určitou 100% jistotou nedokáže říct, jak vznikl vesmír, proč jsme tady a co tady tvoříme. Všechno to jsou naše určité představy o tom, jak funguje život, jak funguje tento vesmír. Jsou to naše pravdy, které vychází ať už z určitých zdrojů, anebo z našeho nějakého životního přesvědčení, z rodiny, ze společnosti. Co je ale důležité, je to, že pojďme tuhletu myšlenku dneska využít ne proto, že bychom tady hledali tu pravdu, ale protože se můžeme otevřít, že možná ještě spoustu věcí neznáme, že možná ještě spoustu věcí nevíme a že možná existuje něco většího, než jsme my sami, že když se otevřeme tomu, že s tím můžeme spolupracovat, že můžeme společně tvořit tento vesmír, že můžeme čerpat z téhleté nekonečné energie, z té velké podpory, která k nám proudí, tak možná dokážeme tvořit ten náš vlastní život z úplně jiné dimenze, z úplně jiného pohledu na svět a z úplně jiných možností, které se nám tady naskytají. Já když jsem byla mladší, tak si vzpomínám, že jsem byla úplný ateista, nevěřila jsem absolutně v nic, ale pokladla jsem si pořád stále tu jednu otázku, kterou jsem začínala. Co bylo předtím, než jsme tady semka přišli my? A tím, že jsem na ní nedostala nikdy odpověď, tak jsem začala samozřejmě pátrat, začala jsem se vzdělávat, začala jsem číst. A já bych chtěla, aby jsme se na to nedívali z pohledu jenom nějaké možnosti ezoterie nebo třeba toho Boha a podobně, ale aby jsme se na to dívali jako na určitý principy v životě, které nás můžou obohatit, které nám můžou pomoct, které nás můžou posunout na vyšší úroveň našeho života, na vyšší kvalitu našeho života. A já věřím tomu, že každý z nás, kdo tady podniká, to dělá hlavně proto, že cítí určité poslání, že chce pomáhat lidem, že chce naplňovat nějaké vyšší standardy té společnosti. Ale samozřejmě věřím tomu, že tam máme i osobní zájmy, že chceme naplnit náš kvalitní život, chceme se cítit dobře. Já sama, jak jsem říkala, se vám tady v krátkosti představím a shrnu příběh, který stojí za mým posunem na vyšší úroveň v rámci mého života, tak je to, že já jsem, jak jsem říkala, podnikatelka, a mluvím na i mezinárodních pódiích před tisíci lidmi, předávám tyhle ty hodnoty, principy a zároveň i v rámci podnikání. Co se týká mě, tak se věnuju více projektům. Já je tady dneska nebudu zmiňovat do hloubky, protože to není to hlavní téma, ale baví mě podnikat, baví mě vytvářet nové možnosti, baví mě být kreativní, baví mě, když může ta moje duše expandovat a vytvářet něco, co má velký smysl a hlavně spolupracovat s lidmi. Já opravdu miluju, byť jsem introvert, se přiznám, a velmi silný a nejradši mám svoje soukromí a stáhnout se sama do sebe, tak ale miluju, když se můžu propojovat na lidi a když můžeme vytvářet něco společně. Takže díky tomu jsem šťastná, že se můžu připojit. Aha, Verče píše, že je taky silný introvert. Tak jsem moc šťastná, že se můžu připojit právě třeba do tohohle podnikatelského klubu. Ale projekt, v uvozovkách projekt, na který jsem asi nejvíc hrdá, nejvíc pyšná, tak jsou moje děti, protože je to čistá láska. Kdo máte děti, určitě vnímáte ty stejné pocity, byť to není vždycky jednoduché, si asi taky můžeme říct. A máme tady spoustu žen, takže naplnit všechny ty naše role, být skvělou mámou, partnerkou, do toho ještě ideálně podnikatelkou a zvládat veškerou domácnost je někdy náročné. Co je ale moje specifikum, tak je to, že já jsem máma samoživitelka. To znamená, že jsem s těmito malými prcky úplně sama. A byť teď už po určité době rozchodu vytváříme i harmonický porozchodový vztah, tak ty momenty nebyly vždycky takhle snadné, nebyly vždycky takhle jednoduché. A v době, kdy se to dělo, kdy já jsem zůstala s dětmi sama, tak je to 2,5 roku zpátky, kdy jsem čekala moji dcerku
která je tady vlastně na tom obrázku také. A měla jsem asi 2letého, možná 3letého, v té době už syna, teď si přesně nevybavuji. A byla jsem těhotná s druhým dítětem. A v té době se svým partnerem jsem měla pocit, že to je na věky věků, že spolu zůstaneme. No, bohužel se stalo to, že když jsme na Vánoce tedy slavili, že čekám druhé dítě, tak 1. ledna, kdy většina lidí slavila Nový rok, tak já jsem se ráno probudila a doma jsem našla dopis, ve kterém stálo, že partner nechce zůstat v tomto vztahu a chce odejít. A tím pádem pro mě se úplně zbořil celý svět. Já jsem měla pocit, že jsem nemohla ani dýchat v té době a bylo to velmi náročné. Opravdu první dny, možná i týdny jsem byla, jak se říká, tělo bez duše a nebyla jsem schopná se na něho spojit, nebral mi telefony, bylo to opravdu jako psychicky velmi vyčerpávající. Navíc v té době, protože, jak jsem říkala, už jsem měla jedno dítě, byla jsem teda maminka na mateřské, tak a při tom těhotenství jsem začala rozjíždět svůj projekt v rámci síťového marketingu. Byla jsem v něm měsíc. Kdo z vás někdy, no, kdo z vás jste někdy rozjížděl podnikání, to asi každý tady, tak víte, co je první měsíc. První měsíc určitě nevypadá tak, že byste byli na těch výsledcích, po kterých toužíte. Je to náročné, seznamujete se s novými procesy, takže pro mě to bylo extrémně psychicky náročné, protože jsem nevěděla, jak se postarám o děti, nevěděla jsem ani, jak se postarám o sebe. A samozřejmě lidé kolem mě mi říkali, budeš blázen, nemůžeš se nechat 2 děti, do toho ještě rozjíždět podnikání, to nemůžeš zvládnout. Naštěstí jsem měla úžasnou podporu ve svém kamarádovi, který mě podpořil psychicky a díky kterému já jsem v sobě našla sílu, že to zvládnu a že i s 2 malými dětmi dokážu vybudovat velké věci. A v lednu, kdy se to tedy stalo, tak moje představy byly opravdu jako náročné a v hlavě mi běžely jenom myšlenky, že ten život prostě nestojí za to. A říkala jsem si, že když už se mě děje, tak to bolestivá zkušenost, protože opravdu být těhotná a v podstatě nemít to zázemí rozcházet se v té době, tak jsem si říkala, že pokud se tohle to děje, pokud už tímhletím si musím projít, tak ať to má aspoň smysl pro ostatní lidi. Ať se to stane inspirací, ať se to stane hybnou silou pro ostatní. A já už v té době jsem si připravovala řeč, jak jednou budu někde stát a budu o tom příběhu mluvit a říkat, podívejte se, zvládla jsem to já, zvládnete to i vy. Tak jsem si připravovala řeč, kterou jsem paradoxně teda přednášela asi rok na to v Kuala Lumpur. Takže nakonec, jak se říká, všechno dobře dopadlo, ale nebylo to určitě jednoduché období a nebylo jednoduché hlavně proto, protože tam ovládala nás ta mysl, člověk neviděl to světlo na konci tunelu a vůbec nevěděl, jaká bude budoucnost. V té době jsem ale měla jedinou možnost. Měla jsem možnost uvěřit věcem, ve kterých jsem možná ještě předtím tolik nevěřila. Měla jsem možnost začít budovat ty projekty, do kterých jsem šla v úplně jiné energii, protože pokud máte například 3 hodiny denně na práci, protože s malými dětmi opravdu není možné jako pracovat déle kolikrát, někdy to nejde ani ten daný den. A já jsem vlastně nebyla celou dobu na kameře tady s vámi z toho důvodu, že malá mi tady hodinu hystericky plakala, takže jsem nebyla schopná se připojit. Takže víte, že děti si zrovna úplně nenaplánujete, jak by měli co prožívat a jak by se měli cítit. A v tu chvíli já jsem věděla, že mám jenom 3 hodiny denně, řekněme, čistého času na práci a potřebuju se dostat na úroveň, která mi pomůže zaplatit chůvu, která mi pomůže zaplatit veškeré náklady a která mi pomůže žít tak, abych dětem mohla ideálně dopřávat i věci, které jsou mnohem lepší. V té době jsem dá se říct, úplně hltala informace od lidí, kteří jsou úspěšnější než já, ale ne od těch, kteří pracují 12-16 hodin denně, protože to jsem nemohla duplikovat. Ale od lidí, kteří pracují třeba hodinu denně a vydělávají klidně i 1 000 000 měsíčně, nebo i několik milionů měsíčně. A já jsem hledala tu spojitost. Co je spojuje, co tyto lidi spojuje, že dokážou naplňovat tak úspěšně svůj kariérní potenciál a přitom mít harmonické vztahy, starat se o sebe, ještě podporovat společnost a být opravdu na tom poli toho podnikání úspěšný. Já jsem se v té době dostala ke svým mentorům, kteří jsou ze zahraničí
A začala jsem praktikovat techniky, ať už to byly techniky práce s psychologie, neurolingvistického programování, ale třeba i techniky manifestace. A tohle to jsou věci, které já jsem dala tak silně do praxe, protože, jak se říká, zoufalý člověk dělá zoufalé činy. A já jsem věděla, že už nic horšího se mi nemůže stát, takže jsem byla ochotná opravdu vyzkoušet všechno, jenom proto, abych se dostala, než porodím svoji dceru, na 100 000 korun měsíčně. To byl můj cíl. Díky těm technikám, které já vám tady i dneska ukážu, neudělám všechny, protože samozřejmě to už teďka je takový hluboký proces, tak jsem se ale na těch 100 000 za ten měsíc, který jsem chtěla vydělávat, dostala už za 3 měsíce od tohoto rozhodnutí. Další 3 měsíce na to už jsem vydělávala 100 000 týdně. V době, kdy jsem porodila malinkou, tak v 6 nedělí, když jsem měla, tak jsem vydělávala i 500 000, někdy i za den. Takže toto, co se stalo, nebyla náhoda, nebylo to, protože bych měla to štěstí jako takové, bylo to, protože jsem začala velmi intenzivně dávat ty techniky do praxe a samozřejmě tím, že už to uplatňuji na veškeré svoje projekty, veškeré své podnikání a předávám to i dalším lidem, tak je to to, co já cítím, že chci naplňovat dále, protože tak, jak jsem říkala, pokud mám za sebou tento příběh, tak chci, aby byl podporou ostatním lidem, nejenom ženám, ale i mužům na té jejich cestě. A dneska mám teďka takovou mantru, kterou tady vidíte, že skrze mě proudí hojnost k dalším lidem. Já o tom trošku budu mluvit právě v rámci těch technik. A to je to, kde já cítím to své poslání a i třeba lidé, kteří jsou u mě na osobním mentoringu, zažívají velmi rychlé progresy i v rámci nejenom financí, řeším i třeba vztahy, ale není to úplně to hlavní téma. A každopádně to podnikání mě tíhne, jakoby, nebo ke mně tíhne více, tak v podstatě zažíváme hodně rychle jako posuny. Teďka třeba z poslední praxe klientka, která je u mě teďka měsíc, tak za mnou přišla s posledními 16 000 korunami, které měla. A byla ve velmi velkém strachu, protože se zrovna také rozváděla, měla to náročné a vlastně díky těm technikám, které vám tady ukážu, se za první měsíc prakticky z nuly vybudovaného podnikání dostala na 150 000 korun. Takže věřím tomu, že pomůžou i vám a minimálně některé z nich už třeba i znáte, možná ji využíváte, možná s ní i pracujete, jenom třeba ještě nedává ty výsledky, které byste chtěli. A ty techniky vycházejí z mnoha učení, ať už je to psychologie, ať už je to kvantová fyzika, ať už je to neurolingvistické programování, ať už je to manifestace jako taková, tak skládají dohromady několik těchto směrů. Ale ta hlavní myšlenka, která provází to všechno, je ta myšlenka, že to, čemu o sobě věříme a to, čemu věříme o světě, se stává tou naší realitou. To, čemu o sobě věřím, to, co si o sobě myslím, to, co si říkám každý jeden den, kým jsem, jaká jsem, jak funguji, jaké mám vztahy, jakou mám práci. A zároveň to, čemu věřím o světě, například jestli je těžké podnikat, jestli je lehké podnikat, jestli bohatí jsou úspěšní, protože mají štěstí, nebo to museli tvrdě vydřít. To všechno jsou naše přesvědčení, která se stávají vaší realitou. Ať už budete věřit čemukoliv, tak to budete přinášet do toho svého života. A to bylo velké uvědomění těch několik let zpátky, kdy jsem si řekla, že čemu budu věřit, tak to se stane tou mojí realitou. Jak jsem říkala, že jsem byla ochotná zkoušet všechno, jenom abych se tam dostala, tak já jsem se vědomě rozhodla, že budu věřit tomu, že manifestace funguje. Nebylo to na základě toho, že bych si to vyzkoušela tolikrát, že mě někdo přesvědčil. Nepřišla ani žádná vyšší moc a neřekla mi, mi cokoliv si přeješ, to získáš. A bylo to opravdu o tom, že já jsem udělala to rozhodnutí, že tomu budu věřit. Že pokud by to mělo přinést nějaké mé benefity v mém životě, tak ty techniky budou účinné, bude to fungovat a bude to fungovat pro mě. Předtím jsem měla pocit, že to pro mě nefunguje. Že to funguje občas, že občas se mi daří, občas se mi nedaří. A bylo to neustále nahoru dolů, nahoru dolů. Nebyla jsem schopná se přesunout přes nějaký finanční limit ve svém podnikání. A bylo to velice náročné. A úplně upřímně pracovala jsem snad 12 hodin denně, možná někdy i 14, někdy 16. A nevydělávala jsem absolutně víc, než bylo třeba 40 000 korun měsíčně.
To znamená, že v té době já jsem neměla tu zkušenost, že by to fungovalo. Přesto jsem se rozhodla, že v tom krátkém čase se naučím všechny tyhle ty techniky k tomu, aby mě pomohly vytvářet větší hojnost v mém životě, větší úspěch v mém životě. A co je důležité, možná někteří z vás už třeba využíváte, já tady budu mluvit jenom o pár technikách, ale už třeba využíváte vizualizaci. Já se schválně zeptám do chatu, jestli někdo z vás už jste to slyšel, anebo jestli to třeba naopak používáte na nějaké bázi, ať už týdenní, denní, pravidelné. Mám tady někoho takového? Vidím, že někteří si berete chat do ruky, tak super. Petr Štěpánek, asi vidím tady, ne, Romana, pardon, jsem se přehlídla. Jo, Petr je tady taky, ano, Romana, ano, Petr, ano, Soňarska, ano, používám Natálie, Pavla, super, téměř denně, Vladimíra, super, Gabriela, aha, Silovova metoda, paráda, také skvělé, ano, vizualizace skoro každý den, ano, super. A Tak, Daša tady dokonce píše, ze začátku to bylo vydřené, zase máte pravdu, uvěřila jsem zákon rezonance, jak jsem denně pracovala na víře, děli se věci. Aha, busy denně, ráno, večer, super, ano, denně. Paráda, já jsem věděla, protože už jsem vás sice jsem moc neslyšela skrze malý pláč, ale trošku jsem si vás navnímávala, říkala jsem si, že budete určitě otevření těmto věcem a jsem za to moc ráda. A já vám kážu, jak tu vizualizaci můžete posunout ještě na vyšší úroveň. Aby to nebylo jenom o tom, že si denně představujete ten svůj úspěch a čekáte, až se to zmotní, ale abyste to začali zmotňovat ve velmi krátkém čase, klidně i do 24 hodin a začaly se ty procesy dít hned. A většinou totiž u vizualizace vzniká určitý problém a to je ten, že kdo z vás vizualizujete, já jsem to dělala na začátku také, tak bylo to, že jsem se na ten svůj cíl, na ten svůj úspěch, na to, co chci v životě dosáhnout, zaměřovala jenom v určitý moment toho dne. V určitý moment toho dne, například ráno, jsem si udělala vděčnost a vizualizaci a všechny tyhle ty věci. Krásně jsem se naladila, což bylo super. Pak třeba i večer před spaním, meditace, vizualizace. A věnovala jsem tomu opravdu jako energii, intenzitu. Myslela jsem si, že díky tomu se v mém životě budou dít velké změny. Jenže se prakticky skoro nic moc nedělo. To byl ten bod ještě předtím. No a já jsem si pořád říkala, jako proč. A díky zahraničním zdrojům, které mám, díky mentorům, které tam mám, jsem pochopila, že mi tam chybí jeden článek. A to je to, že i když vizualizuju, tak stále jsem ve staré verzi sama sebe. Že stále v průběhu toho dne, v průběhu zbytku dne, funguju ze starého nastavení. To znamená, že pokud já například si vizualizuju, že můj projekt je velmi úspěšný, můžete mi klidně i napsat, třeba teďka někdo, co děláte, já to můžu přirovnat k něčemu, co máte i vy. Pokud já vlastně si představuji, že například chci mít více klientů, peníze ke mně proudí, mám nějakou určitou částku na účtě. A dejme tomu, ráno tomu věnuju tu energii, naladím se, je mi v tom dobře, ale potom jdu do toho pracovního procesu a každý jeden úkon dělám z toho starého nastavení, z nastavení, kdy já pochybuju, z nastavení, kdy se necítím tak sebevědomně, z nastavení, kdy jsem v tlaku, kdy jsem v obavách, že co když se to nepovede, nebo co když nikoho nezaujmu, co když budu odmítnutá a podobné věci. V tu chvíli, bez ohledu na to, že ráno vizualizuju, tak realita se tvoří podle mýho nastavení, které mám ve své hlavě. Protože náš mozek je předem naprogramovaný počítač a co do toho počítače nahrajeme, tak to on nám vytváří, tak se chová. A toto, když já jsem začala praktikovat na denní bázi a začala jsem se věnovat tomu svému novému cíli, tomu, co chci na mnohem intenzivnější úrovni, to znamená nejenom ráno a večer, ale opravdu do hloubky, tak se ty věci začaly hýbat velmi rychle. A jak jsem tam mluvila o tom, že například jsem šla, to jsou takové ty milníky, které si člověk v životě jako pamatuje, když jsem šla z těch 100 000 měsíčně na těch 100 000 týdně, tak to byla pouhá myšlenka, která mi toto dokázala zhmotnit. Já si vzpomínám, že jsem seděla na Tenerife, v té době jsem tam byla na měsíc, abych se vzpamatovala z toho, co se mi v životě dělo. A já jsem tam seděla a říkala jsem si, jaké by to bylo, kdybych vydělávala 100 000 týdně.
A nevydělala jsem žádnou větší aktivitu, nešla jsem do většího tlaku, do větší práce, do práce na 16 hodin. Jenom jsem si hrála s tou myšlenkou a jenom jsem si energeticky ladila své tělo, aby bylo s touto myšlenkou v souladu. A stalo se to velmi rychle, prakticky během 14 dnů se to začalo dít. To znamená, ty techniky můžou být velmi rychlé, pokud já s nimi pracuju na denní bázi a přetvářím je denně. Jak tedy s vizualizací pracovat, aby pro vás měla maximální účinek, aby vás podpořila na té hluboké úrovni? Každý z vás tady máte nějaký svůj životní cíl nebo... Aha. Dáša tady píše, ano, myslíme si, že to máme zmáklé, ale když je tam to staré nastavení, moc se nadřu. Může tam být, já jsem třeba měla tohleto nastavení. Úplně upřímně a neustále ve mně se vyvolává, protože prostě mě tam zlobí, že úspěch musí být vydřený a že v podstatě i tím, že jsem tam měla hodně silný boj o přežití v té době, tak si moje tělo naučilo ideálně vytvářet výsledky v tom největším tlaku a v tom největším boji o přežití a paradoxně mě tam neustále spouští tyto věci. Ale my s tím můžeme pracovat tak, že nepotřebujeme až tak chodit třeba do terapií nebo do nějakých hlubokých meditací, protože my to dokážeme hacknout. My dokážeme tu realitu změnit prakticky v tu danou chvíli. Jenom díky tomu, že přetvoříme náš mozek, naši energii a naše tělo naučíme cítit se tak, jako bychom chtěli už fungovat. Co mě tedy pomohlo v té době, kdy jsem byla, řekněme, v tom zoufalém stavu? Představte si, že jdete v té době rozvíjet podnikání. Bez peněz, bez podpory a ještě se strašným strachem, co se bude dít. A oslovujete lidi v síťovém marketingu, který je postavený na tom, že potřebujete uzavřít obchod. V tu chvíli jdete do toho, většina lidí jde do toho, že potřebuji uzavřít. Pokud neuzavřu obchod, neprodám, nemám co jíst, nemám z čeho zaplatit bydlení a tak dále, je problém. Toto byla například moje realita. Vy tam můžete vnímat cokoliv jiného. V tu chvíli, ale pokud jednám z této energie, v tu chvíli nemůžu nikdy přitáhnout pozitivní výsledek a hlavně dlouhodobé vztahy, dlouhodobé spolupráce. Někdo z vás tady o tom dokonce mluvil, že vlastně vytváří a hledá ty dlouhodobé vztahy a vytváří k tomu ten prostor. A to je úžasné, protože přesně takto můžeme vytvořit něco, co nám bude generovat ty příjmy na mnohem vyšších úrovních. A já jsem udělala jednu věc. V té době jsem si řekla, kdybych už všechno měla, kdybych už měla všechno hotové, kdybych už byla na té pozici, na kterou chci být, kdybych už měla ty příjmy, po kterých toužím, kým bych byla, jakým člověkem bych byla, jak bych se chovala, jak bych vypadala, jaké bych měla denní návyky, jaké bych měla rituály, s jakými lidmi bych se stýkala, jak bych mluvila ke svým klientům, jak bych mluvila ke svým lidem v týmu. A dala jsem si velkou práci vytvořit svého takového avatara, verzi, já to tady mám jako Simona 2.0, a kterou já jsem se rozhodla žít už ve chvíli, kdy jsem cítila ten obrovský nedostatek. Díky tomu, že jsem se zaměřila tady na toto, tak jsem si dokázala představit, jak se ta verze mě, ta Simona 2.0 nebo Martina 2.0, Ivča 2.0, jo, nebo si to můžete pojmenovat nějak jinak, jak se vám to líbí, tak jsem si dokázala představit, jak se mám chovat, jak mám fungovat, jak mám komunikovat. A z této energie já jsem chodila potom za svými klienty. To znamená, že já jsem vizualizovala ten svůj sen, tak jak třeba děláte vy. Pustila jsem si skvělou hudbu, co vám určitě doporučím, tak třeba u té vizualizace, protože velmi dobře pomáhá, protože vizualizace funguje ve chvíli, kdy je tam emoční propojení. Pokud tam mám emoční propojení, tak v tu chvilku můj mozek reaguje na tento impuls silněji. Vytváří se nové neuronové spoje. Díky tomu, že se vytváří nové neuronové spoje, mozek začíná vytvářet nové cesty, které vám řeší vaše životní situace, komunikaci s klienty a tak dále. Díky tomu, že vy učíte a vlastně programujete svůj mozek skrze tu vizualizaci na to, co chcete, kam chcete jít, tak on vás tam podvědomě veze. I když vy v tuhletu chvilku třeba nepřemýšlíte nad svým podnikáním, váš mozek stejně podvědomě zpracovává veškeré signály, veškeré informace a samozřejmě je určitým způsobem rozřazuje do toho, aby vám je potom mohl předat v tu správnou chvíli. Díky tomu
že vizualizujeme, tak svůj mozek učíme, kým a co chceme do toho života přinést a kým se chceme stát. A ta vizualizace má velmi silný vliv na naše tělo, na naši mysl a vlastně na energii, kterou vyzařujeme potom kolem nás, se kterou pracujeme v rámci nějakého životní tady energie, kterou tady máme. A ta vizualizace, pokud je ale pouze dělaná tak, že se před sebou třeba vidím například tu finanční částku, na kterou se chci dostat. To je takový skvělý příklad, protože se dokáže konkretizovat, tak nemá ten efekt. Nemá tak silný dopad a musíte opravdu dělat i velmi často, velmi intenzivně, aby vůbec ten mozek to pochopil. Na druhou stranu, mozek má úžasnou vlastnost, že on nepozná rozdíl mezi realitou a fikcí. To znamená, že pokud vy mu něco opakovaně připomínáte, tak on tomu věří. On si myslí, že to je vaše realita. Co je ale velmi důležité, aby vám ta vizualizace fungovala, je to emoční propojení. Emoční vazba. A můžete k tomu využít různé kotvy, různé berličky, které pomáhají. Já osobně používám hudbu. Mám písničku, která mě motivuje, která ve mně spouští takovou tu energii, tu životní sílu. Každý z vás máme jiný ten vkus na hudbu, takže vám nebudu doporučovat, ale vyberte si něco, co třeba s vámi velmi silně rezonuje. Ta písnička trvá třeba i 3 minuty a ta vizualizace písničku si propojí to kotvo, to funguje velmi dobře právě v rámci jakoby kódování mozku, tak vám pomáhá spouštět ty emoce, které vy chcete mít díky té vizualizaci. To znamená, že pokud já si, dejme tomu, budu představovat, že na mém účtě teďka přiskakují ty finanční částky, nebo že přibývají klienti do mého podnikání, do mého projektu, který vy máte. A tak si můžu představovat, jak mi lidé píšou, jak mi chodí SMSky, wow, Ivy, to je úžasné, co děláš. Chtěla bych se s tebou propojit. Můžu si představovat, jak jsem na networkingové akci a jak každý člověk, který se mnou komunikuje, tak je úplně nadšený z toho mého projektu, zajímá se o něj. Nemusí se stát nutně klientem, ale vychází tam třeba to nadšení. A dám se tady do téhleté vizualizace, kterou denně udržuji, ale propojuju si ji emočně s tou hudbou, protože ta hudba ve mně zesílí pocit té emoce. Moje tělo se překalibrovává, přenastavuje na tu úroveň, kterou já potřebuju. A tělo je to, co manifestuje tady v téhleté hmotě. Naše duše je něco, co nám přináší tu energii, ty nápady, ty vize, ty naše touhy, ten směr, tu naši intuici, ale v hmotě, v praxi je to tělo, které buď to drží, ty naše staré návyky, anebo je pouští. A já jsem v té době ještě neměla tady tu svoji vnitřní mantru, že skrze mě proudí hojnost dalším lidem. Ale pochopila jsem, že kdybych už byla úspěšná, kdyby moje podnikání už bylo na takové úrovni, že já nepotřebuju nic, nepotřebuju finance, nepotřebuju hledat lidi, všechno ke mně proudí. Co bych dělala pro ty lidi? Chtěla bych jim pomoct. Chtěla bych, aby oni zažívali to stejné, co zažívám já. A v té době, kdy já jsem měla v podstatě nejmíň, tak jsem se rozhodla, že každý krok, který v tom podnikání budu dělat, bude z energie, že já podporuji lidi, že já pomáhám. Že to podnikání není smyslem hlavně pro mě, ale je smyslem pro ty ostatní. Protože většina lidí, hlavně když spouští projekty nebo když třeba nejsou ještě na té úrovni, se často zaměřuje z toho venčí jako k sobě. Co nemám, co mi tam chybí, co mi nefunguje. A ano, to je třeba realita. A vím, že to není vždycky jednoduché. A vím, že někdy tam máme tyhle ty pocity a chceme to i pro sebe. Já nebudu říkat, že nechci ty věci pro sebe, já chci pro svoji rodinu to nejlepší. Ale v té době, když jsem mluvila s klienty, jsem se rozhodla, že moje cesta nebude od nich ke mně. Vy jste tu proto, abyste naplnili moji potřebu, abych já to přežila, ale moje cesta bude, co já můžu přinést už teďka vám. Jak já můžu pozvednout vás, jak já vám můžu pomoct. Vyzkoušejte ten rozdíl, jenom si na to nalaďte. Představte si sami sebe jako toho avatara, kdy už jste na té nejvyšší úrovni, kdy už váš projekt běží tak, že vy se o něho třeba nemusíte tolik starat, že už to všechno funguje, klienti vám píšou sami, máte vybudované jméno, lidé se vám ozývají, zaměstnanci fungují, spolupracovníci fungují, vy se cítíte skvěle, vaše rodina se v tom odráží, protože vaše energie, vaše nadšení, to štěstí, které zažíváte v té pracovní úrovni, se projektuje
i do štěstí té vaší rodiny. Zlepšují se vztahy, zlepšuje se kvalita celková vašeho života. Vy děláte věci, které vás baví, pečujete o sebe, staráte se o sebe, cestujete, máte svůj krásný dům. Všechno to, po čem toužíte, představte si, že už tady je, že už to existuje. A v tu chvíli, jaké aktivity, jaké kroky a z jaké energie byste dělali ty denní rutiny? Já, když jsem se naladila na to, že je ta Simona 2.0, která už tohle všechno má, a je tady ta Simona 0.0, řekněme, která teprve začíná a je v tom tlaku, tak jsem si uvědomila, že bych třeba nepracovala 12 hodin denně, protože bych neměla strach, že musím. Protože proč jsem pracovala 12 hodin denně? Protože jsem se bála, že když nebudu pracovat 12 hodin denně, tak ty peníze ke mně nepřijdou. Ale pokud vytvářím z této energie strachu ty svoje aktivity, tak ty moje aktivity mají propis této energie strachu a tudíž přitahují opět jenom ne úplně dlouhodobě funkční modely. Proto jsem si řekla, dobrá, kdybych tedy měla už všechno, co chci, tak bych pracovala, protože mi to dává smysl. Práce mě baví a naplňuje. Ale dělala bych to proto, abych pomáhala lidem. Dělala bych to proto, abych je inspirovala. Dělala bych to proto, abych jim ukázala, že podívej se, když jsem to zvládla já, zvládneš to i ty. Pojď, já ti třeba ukážu ty kroky. A tím pádem jsem začala měnit komunikaci třeba i k tomu týmu. Více jsem se zaměřovala na ně, než na sebe. Předávala jsem úplně jiné myšlenky. Protože z pozice ještě tam nejsou, co většinou děláte? Motivujete tým, pojďte, pojďme do akce a tak dále. Ale z pozice už všechno je, všechno mi funguje. Tam je úplně jiná komunikace. Najednou k ním jdete a říkáte, co vám pomůže, co vás posune nahoru. Chcete je inspirovat, chcete je pozvednout. Toto jsem začala dávat do praxe už v té době, ale začaly se dít ty změny obrovsky rychlým způsobem. Když jsem šla na schůzku se svým klientem potenciálním, tak jsem udělala to. Měla. Jsem se naladila pocit, že já už jsem Simona 2.0, že už všechno mám, že jenom nepotřebuju získat, že nepotřebuju toho klienta nutně mít. Ale naopak, co my společně můžeme vytvořit, jestli tam bude rezonance, jestli tam bude propojení. A pokud ano, skvěle, otevřu si ty dveře, a pokud ne, super, věřím tomu, že najde propojení někde v něčem, co jeho bude naplňovat. V tu chvíli jsem tam šla a z této energie jsem mluvila k tomu klientovi. Z této energie jsme se spolu bavili a najednou ten obchod, protože spousta lidí se nerada prodává, nerada prezentuje, protože nechci lidi přesvědčovat a tak dále. Ani já ne. Ale rozhodla jsem se, že vlastně ten obchod pro mě bude zábava, bude to hra, bude to příjemné. A já miluju svoji práci právě proto, že ta práce je pro mě, že se potkávám s lidmi, komunikuju s nimi, je to úplně úžasné. A každá ta kávička s tím člověkem je pro mě ne o tom, že jdeme tvořit já nevím, business, obchod, ale o tom, že jdu poznat toho člověka, že jdu poznat osobnost. A jestli se ty naše cesty spojí, super, pokud ne, tak taky skvělé, protože každý z nás má tu možnost a se tady různě projevovat, projektovat a vlastně vytvářet ty věci, které s námi rezonují. Takže tyto věci, kde já jsem se rozhodla, že budu tím upgradem, že už budu tou verzí 2.0 v každém momentu, ale toho dne, ne jenom ráno, když vizualizuju a ne jenom večer, když jdu spát, ale už v těch aktivitách každého dne. Věřte mi, vyzkoušejte to 1 týden. Uvidíte obrovské změny. Budete jinak jíst. Najednou nebudete jíst ve spěchu. Musím to rychle stihnout, než přijde klient, nestíhám, jsem v časovém tlaku. Ne, co byste dělali, kdyby naopak všechno fungovalo a vy jste byli výborní v time managementu? Jak byste se chovali, jak byste s tím pracovali? Jo, to znamená, budete se jinak sprchovat, budete jinak vstávat, jinak usínat. Všechno to se začne velmi rychle projevovat. Budete jinak reagovat na stresové situace, na zátěže. Jenom díky tomu, že se stotožníte svojí verzí, kterou se chcete stát už teď a začnete je dávat do praxe. Není to žádná složitá, komplikovaná technika, není to žádné programování, kdy jdeme do nějakého podvědomí. Je to něco, co můžete dělat doma každý jeden den. A pokud, a to bylo třeba u mě na začátku velmi těžké, bylo to jakoby přehlušit ty staré hlasy a začít vytvářet nové návyky, které vlastně mám, tak samozřejmě ta moje mysl mě neposlouchala. Ona mě tvrdila, ne, teď musíš makat, teď musíš dřít na to, abys měla ty výsledky. A já jsem si říkala, já už nechci, já chci přece budovat v lehkosti, chci, aby mě to bavilo, chci, aby mě to naplňovalo, chci, aby to dávalo vyšší smysl, ale přesto ke mně proudily jako peníze, řekněme v neomezené možnosti. A
bojovala tam ta mysl mezi tím starým nastavením a tím novým nastavením. A já jsem si třeba pomohla tím, že jsem si dala budík do telefonu. Dala jsem si budík do telefonu, kdy jsem měla třeba 3x, 4x za den budík, kde jsem se na 30 vteřin znovu naladila na Simonu 2.0. Znovu, abych na to nezapomínala. Protože samozřejmě jsem ještě neměla vytvořené ty silné návyky. A ten příběh už jste slyšeli, že to fungovalo velice rychle a prakticky toto všechno, ať už dělám s klienty, s kýmkoliv, když už se o tom jenom bavíme i se svým týmem, tak má velmi rychlé výsledky. Co je ale důležité, tak je samozřejmě nejenom tedy ta energie, nejenom to, že jsem teda důsledná a dělám ty věci ideálně pravidelně a opravdu se ladím na tu svoji energii, že už tam jsem, že už žiju tu realitu, i když ji nevidím. A ano, zažila jsem i období, kdy jsem bojovala o peníze, o mínusové částky a určitě musím říct, že i v rámci podnikání tohle to bude přicházet. To není o tom, že podnikám a už se všechno daří a do konce života mi tady se sypou peníze. Ne, podnikání jsou výzvy. Je to vlastně určité budování naší identity. Je to zkvalitňování toho, kým jsme. Díky podnikání se stáváme lepší verzí nás samotných, pokud na sobě že pracujeme. A ty výzvy budou přicházet, protože vesmír to s námi myslí dobře. On nás chce nasměrovat tam, kde máme být a tam, kam máme jít, aby jsme žili v té radosti, v té lehkosti. Takže on vám bude dávat i ty výzvy. A může se stát, že prostě i když se vám daří, najednou přijdou propady, najednou přijdou ztráty. To se děje, to je běžné. Ale všechno to vám může pomoct, abyste dokázali velmi rychle to ukotvit. A já vím, že to není nikdy jednoduché, že pokud například jsem v tom tlaku, tak dovolit si cítit se v lehkosti je v podstatě i trénink. Je to něco, co vám pomůže. A pokud si tu mysl vytrénujete, tak v tu chvíli začnete získávat ty věci pro sebe. Je to jenom trénink, vizualizace, manifestace, zákon přitažlivosti. My všichni umíme. My s tím umíme pracovat. Problém je ten, že to často děláme nevědomě. Častěji vizualizujeme náš strach, než ty naše touhy. Když jsme v energii tlaku v průběhu celého dne, tak i ten tlak, který vlastně vytváříme, tak je manifestace. Je to to, z jaké energie potom tvoříme každý další jeden den. Všechny myšlenky, které dneska máte, 50% minimálně se bude opakovat i v příštím dnu. To znamená, vy každý jeden den tvoříte už svoji budoucnost. Dneska tvoříte budoucnost tím, co se stane zítra. A zítra vašimi myšlenkami tvoříte pozítří a tak dále. To znamená, že pokud vy chcete udělat změnu ve svém životě, potřebujete ji udělat teď, potřebujete ji udělat okamžitě, potřebujete na ní pracovat denně, aby se váš mozek naučil, že už nemusí věřit tomu starému a může věřit tomu novému. Protože mozek funguje, jak když si představíte louku, po které chodíte, každý jeden den mu říkáte, v mém podnikání se mi nedaří tak, jak bych chtěla, například. Jo? A říkáte mu, proč se mi nedaří, proč to není tak dobré, jak si představuju, proč ti klienti nechodí tak, jak bych chtěla, proč je to tak náročné, proč je to tak těžké. A každý jeden den, i když tomu nechcete věnovat pozornost, tak jsem si taky myslela, jak pozitivní, jo, a přesto ty myšlenky v tom podvědomí byly. Chodíte po té cestičce každý jeden den. A co se děje, když chodíte po louce každý jeden den po té stejné trase? Vyšlapete v ní tu cestu. Je tam ta hlína a je tam ta cesta. Ve chvíli, kdy najednou tomu tělu ale začnete říkat a tomu mozku a všem těm našim částem, začnete říkat, ne, já jsem úspěšná podnikatelka, mně se daří, tak ale mozek vám říká, počkej, tady schodila 10 let, 5 let po téhleté cestě, nebo rok, a najednou mě chceš tvrdit, že jsi úspěšná podnikatelka, tomu se mi nechce moc věřit. A on vás tam nebude chtít pustit, protože on je zvyklý tady. On je zvyklý chodit po této cestě, on ji zná, ta trasa je pro něho známá, je automatizovaná a mozek dělá jenom automatické impulzy, on se snaží šetřit energii. Znáte to, kdo jezdíte do práce autem, jezdíte pořád tu stejnou trasou, najednou máte odbočit jinam a zjistíte, že stále jedete tu stejnou trasu, že jste zapomněli odbočit. Protože mozek má tendenci automatizovat ty věci, aby šetřil energii, aby nemusel tolik spotřebovávat vlastně tu energii, kterou má. To znamená, že i vaše myšlenky jsou automatizované. A pokud vy je uvolníte do té reality a začnete jim najednou říkat, já jsem úspěšná podnikatelka, vizualizovat si jednou denně, že se teda děje ta aktivita, tak ale mozek vás tam nebude chtít pustit, protože on vás bude tahat na tu starou cestu. A právě proto, čím častěji budete vyšlapávat novou cestičku, čím častěji budete svoji vědomou pozornost
přenášet do svého nového já, tím častěji a tím rychleji se ta cestička vyšlape a ta původní, co se děje s původní cestičkou, po které přestanete chodit? Ona zaroste. Takže pokud já si budu říkat, jsem sebevědomá, moje podnikání funguje. I když tomu na začátku ten mozek nebude věřit, ale vy si to propojíte s hudbou, pomůžete tomu tělu, aby cítilo ty emoce, budete se ladit na tuto energii pokaždé, když jdete za tím klientem, pokaždé, když prezentujete svůj projekt na networkingu a sednete si a řeknete si, já jsem Verča, verze 2.0, buduju úžasný projekt v rámci Podnikám česky, lidé to milují, připojují se noví franšízanti, připojují se noví lidé, je tady úžasná energie, expandujeme do zahraničí a tak dále. Tohle už se děje a půjdu a tak to povedu svůj klub, tak to povedu svůj networking v tuto chvilku. A budu to takhle dělat denně, že jo, v rámci každého klubu a ještě třeba i ráno, když vstanu a tak dále, tak najednou to mé staré já, nevím, jak to mám zvládnout, nevím, jak to mám třeba udělat, začne postupně mizet a vyšlape se ta nová cestička. A třetí, poslední bod, který v podstatě už jsme si tady řekli, ale jenom s vědomím, je nejenom to, že vizualizuju nějakou myšlenku. A jenom bych tady možná chtěla dát tip pro vás, co nevidíte obrazy. Jo, nevidím před sebou ten šek, nevidím před sebou ten účet. To není nutné. Ono jde o to, aby hlavní věc, která je klíčová ve vizualizaci, je to emoční prožití. Vy to nemusíte vidět, vy to potřebujete cítit. Vy nepotřebujete přesně vidět, že vám na účet přišlo 100 000 a někde to tady máte napsané. Ono opravdu stačí a mám klienty, kteří neumí vizualizovat, nedokážou si představit tu věc, přesto se jim dějí ty změny, protože se zaměřujeme na to procítění, protože ta důležitá část je to vaše tělo. Tělo vás drží ve starém nastavení. Váš nervový systém je naučený nějak fungovat a vy ho potřebujete přeučit, aby on pustil tu energii, aby nedržel ty bloky, aby nechal proudit ten vesmír skrze vás, aby nechal proudit tu energii vesmíru, aby se k vám dali přitahovat lidé, kteří jsou na stejné frekvenci, stejné vibraci a tak dále. To všechno drží naše tělo. Pokud vaše tělo naučíme cítit se, jako by to už bylo. Představte si opět sami sebe. Jo? Verča, která už je tedy úspěšná, ještě úspěšnější, ona už je tak úspěšná, ale ještě třeba na té verzi Verča 2.0, jak sedí, jak se chová, jak komunikuje, ty pohyby jsou jiné. Jenom když budete mluvit už z vaší vyšší verze, vaše pohyby se změní. Já jsem třeba studovala lidi, kteří jsou multimilionáři, přednášejí na konferencích. Podívejte se někdy na to, pokud máte možnost. Oni mluví úplně v jiné energii, oni mají takovéhle flow. Jejich pohyby jsou velice jako plynulé, klidné. Když to člověk, který je v tlaku, ve stresu, má hodně trhané pohyby. To všechno projektuje vaše tělo. Vaše tělo v podstatě hovoří tím jazykem, který vy mu říkáte, to, co si o sobě myslíte a prezentuje to dále. To znamená, pokud vy budete budovat tu verzi 2.0, projeví se to ve vašem těle. A vaše tělo začne zhmotňovat ty věci, které do sebe, které chcete přitáhnout. Váš mozek už to chce, vaše duše už potom volá. Proto vám ty impulzy dává, proto vám ty myšlenky dává. Ale touží potom ještě i to tělo. Potřebujeme naučit tělo cítit se tak, jako by to už bylo. No a v podstatě potom už v praxi, pokud jedu z téhleté úrovně, tak dochází vlastně k těmto změnám, které můžete dělat buď to vědomě, oni se stejně dějou i nevědomě, a je to škálování vašeho podnikání. Ve chvíli, kdy už budujete z nové identity, v tu chvíli vaše podnikání vypadá jinak. Garantuji vám, že vaše procesy, každodenní procesy budou úplně jiné. Jsou úplně jiné procesy, když vyděláváte 20 000 měsíčně, když vyděláváte 50 000 měsíčně, když 100 000 měsíčně, když 100 000 týdně. Jsou to úplně jiné procesy. A ne takové, že musím pracovat více. Můžete pracovat stále. Já pracuji, mám teda čistý čas na práci většinou tak 5 hodin denně, do toho mám několik projektů. A je to proto, že jsem vytvořila nové návyky, nové myšlenky ve své hlavě. Jedna z těch manter bylo, že můžu pracovat méně a vydělávat více. Že mohu vlastně toto pro sebe si dovolit. Protože proč by ne, když influenceři na sociálních sítích mohou fotit kávu, tady Pavla, že ho říkala, že jste travel influencery, cestovat, fotit kávu a vydělávat super peníze, tak proč bych já, která také buduje něco, přináší hodnotu, nemohla pracovat méně a vydělávat více? Dovolila jsem si, že moje práce, moje peníze nerovná se čas, který tomu věnuji. A může to být cokoliv dalšího. Může to být to, že k vám přicházejí skvělí lidé. Že věříte tomu, že každý člověk, který k vám přijde,
Je člověk, se kterým něco vybudujete, vytvoříte. Já jsem třeba na začátku si držela v rámci podnikání jednu myšlenku, kterou jsem prostě nechtěla nechat přehlušit všechny ty svoje hlasy, všechny ty čertíky, co mi seděly na ramenách a říkali, to nezvládneš, to nebude fungovat, co když se ti to nepovede a tak dále. A jenom jsem si říkala, půjde to snadno a rychle. Půjde to snadno a rychle, půjde to snadno a rychle. Věřte mi, nešlo to tak rychle, nešlo to tak snadno, ale kdykoliv přišly ty těžké momenty a já jsem se doma hroutila, brečela jsem a v té době já jsem brečela skoro každý den, protože jsem prožívala ještě i ty emoční vytíženosti svoje, které jsem tam měla. Tak jsem si říkala, ne, půjde to snadno a rychle. To je moje realita. Této realitě já věřím. Jo? Takže vytvoření nových návyků, vytvoření nových myšlenek a vlastně začnete opouštět ty staré vzorce. A to podnikání potom uvidíte sami, že vás začnou napadat nové nápady. Začnou vás napadat inspirace. Začne vás napadat to, že s kterým kontaktem se můžete propojit. Začnou k vám přicházet úplně jiné kontakty, na úplně jiné úrovni. A jenom vy si dovolíte a řeknete si, dítě, já už jsem tou verzí, já už si můžu dovolit přitahovat takovéhle kontakty, já už si můžu dovolit přitáhnout klienta, který sedí na té schůzce se mnou a řekne, wow, Ivy, tak to je bomba, tohle chci, kde si to můžu koupit? A rovnou takhle zaplatí a rovnou jde do té akce. A ještě při nejlepším přijde a řekne, ještě tady mám pro tebe 5 lidí, kteří to taky chtějí. Ideální klient. Proč se nedovolit věřit této realitě? Protože stejně něčemu ve své hlavě věříte. Stejně si něco do té hlavy programujete. Věříte možná tomu, že takový klient, když už to je těžké takového člověka získat. Já často slyším, hlavně od lidí v síťovém marketingu, je těžké najít kvalitního člověka. Ano, pokud tomu věřím. Pokud věřím tomu, že to je těžké, tak to těžké bude. Pokud budu věřit tomu, že je pro mě snadné hledat kvalitní lidi, kteří budují se mnou projekty, tak se to bude dít. Vy máte svoji moc nad svým životem ve svých rukách. Vy dokážete tyhle ty věci ovládat a je to ve vašem rozhodnutí, jakou myšlenku každý jeden den nahrajete do té své hlavy. Tak, děkuji moc, že jsem vám tady mohla nasdílet tohleto téma. Já se podívám, jestli tady máme jenom... Aha, super. Petr tady píše tip, který pomáhá jemu udělat si obrázek té částky na účtu a vytisknout. Super. Taky skvělá pomůcka, pokud třeba neumím vizualizovat tak dobře, ale vizualizace se dá prosím vás natrénovat. Je to opět jenom trénink našeho mozku. Tak a prožívat to. Přesně tak. Radovat se z toho. Já vždycky říkám, oslavujte i ten nejmenší úspěch, jako kdyby jste udělali něco úplně úžasného. Uzavřeli jste jednoho klienta, wow, boží, úžasné, prožijte to, jak kdybyste jich uzavřeli teďka 100, jak kdyby to byl milionový klient. A věřte mi, tahle ta energie ve vás, ne, že Ježíšmarja, dneska jsem uzavřela jenom jednoho klienta. Chtěla jsem 3, ale mám jenom jednoho. Evidentně to asi nepozbudí to vaše sebevědomí, nepomůže vám to tvořit opravdu úspěch. Když to, wow, jsem dobrá, uzavřela jsem jednoho klienta, je to úžasné, ještě jsem se u toho cítila skvěle a opravdu to prožije, tak ta realita se potom bude zrcadlit dál. Tak, udělat si obrázek, který máme, počkejte, ještě mrknu, úžasné sdílení, odpojuji se, máme listky na lanovku, super. A myslím, že úžasné, když pracujete na něčem, co vás baví a má smysl, čas nevnímáte, vesmír taky nezná čas. To je pravda, jenom vždycky doporučuji se zeptat ještě sama sebe, pracuju, protože opravdu jsem v tom flow, anebo protože něčemu tam věřím. Například věřím tomu, že nemůžu teď odejít, protože co když něco se stane a tak dále. To neříkám, že je jako tento případ, ale jenom třeba pro ty z vás, kdo máte pocit, že já jsem třeba byla ten člověk, já bych mohla pracovat od rána do večera. Ale uvědomila jsem si, že jsou i jiné věci v životě, že jo? Tak mám děti, takže děti mi k tomu hodně pomáhají, oni mě nenechají pracovat od rána do večera, ale opravdu ptám se, vždycky se sama sebe ptám, čemu v tomto věřím. Čemu tady věřím o sobě a čemu tady věřím o tom svém projektu, o tom svém podnikání. Jo, a to je to, co mě nasměruje, jestli tam je ta energie čistá a je vlastně z pozice důvěry, anebo tam tvořím třeba ze strachu, z nějaké obavy. Tak, aha, Petr tady píše, já třeba malé žádné nyní nebudu, to používám svých firm určitě, to, jak jsem říkala, to se dá používat ve vztazích, to se dá používat v času, v time managementu, to se dá používat ve firmách jakýchkoliv, to je obecně platné pravidlo na cokoliv ve vašem životě, co chcete dělat. Může to být i to, že si chcete zmotnit nádhernou dovolenou, nebo dům snu, tak přesně tak, jsou platné univerzálně.
Úžasné myšlenky, velmi to se mnou rezonuje, děkuju. A děkuji za ten informaci, souhlasím se vším, asi vděčná, že jsem si to zvědomila. Jo, super, super, Simčo, úžasné, moc děkuju, taky děkuju. A děkuju, jsem šťastná, že jsem byla součástí toho přednášky. Jdeme na to, Soni, ano, jdeme na to, jdeme se ladit krásně. Děkuju, ano, souhlasím se vším. Já se raduji z maličkosti a opravdu vděčná za cokoliv, co se mi stane. To je také skvělé, určitě to je taky jeden z velmi silných principů. Akorát na to už dneska nebudeme mít čas, ale nevadí. Máte úžasný talent mluvit, hodnotu mají vaše myšlenky, wow. Děkuju, děkuju, toho si moc vážím. Děkuju si mi opravdu. A to je právě ta verze 2.0. To je jenom to, že trénuju už jenom na to, kým budu, až budu mluvit ještě na větších pódiích, ještě silněji a tak dále. Takže tady to vidíte v praxi. Jo, a to všechno je jenom vytvořené, naučené. Já jsem se nenarodila s nějakým darem mluvit, ale to je to, co v sobě trénujeme, takže to zvládnete opravdu každý z vás. Děkuji, jsem opravdu úžasné, těžko se hledají slova, moc děkuji, toho si opravdu vážím, tady té krásné zpětné vazby, moc děkuji za skvělou prezentaci a energii, kterou k nám vysíláte. Paráda, moc mě to těší. Ještě na závěr jenom ta ještě Romča píše, potvrzení, mám i své zkušenosti v oblasti vztahu, opravdu to funguje, skvělá přednáška, moc děkuju. Jenom na závěr, už trošku mimo tohleto, chtěla bych vás pozvat, protože jak jsme tady zmínili, mluvila o tom i Pavla s Ivem, spouštíme v rámci spolupráce s Podnikám Česky klub, on je zaměřený primárně na network marketery, ale není to podmínka. Já bych se tomu jako nebránila, pokud nejste se síťovým marketingu, protože i Petr říkal, prostě principy fungují všude. A co je naším cílem tohoto klubu? My, protože se v odvětví síťového marketingu pohybujeme, vidíme tam ty výhody i ty nevýhody, které to má, chápeme nějaké povědomí, které třeba i síťový marketing stále má a vidíme i kolikrát, že lidé se neumí projevovat profesionálně, brání v tom určité bloky a tak dále. A bez ohledu na to, že dělám nějakou svoji firmu, pro mě další taková osobní jako záležitost, protože to odvětví mám ráda, je to pozvednout ho na vyšší úroveň. Pozvednout vlastně kvalitu toho síťového marketingu. A nádherně se tady propojila myšlenka, která v podstatě spojuje podnikatele napříč B2B sektorem. Tady v rámci Podnikám Česky, tak v podstatě stejné propojení jde udělat kdekoliv. A já jsem se v podstatě rozhodla, že tady spojíme ještě vlastně s Pavlou a s lidmi, kteří se do toho aktivně zapojují, ale zvenčí. Takže vytvoříme platformu, která bude pomáhat lidem bez ohledu na to, v jaké jsou firmy síťového marketingu, vzdělávat se, růst, propojovat se, získat podporu, protože ne každý člověk, i třeba v té firmě, je v týmu, který s ním rezonuje. To se někdy stane. Ne každý si rozumí se svým lídrem a plénem. To znamená, že tady může získat podporu. Miluje tu firmu, je v ní spokojený, miluje ty produkty, ale chce třeba komunitu kolem sebe, která je podporující, rostoucí, přenáší nějaké know-how. A součástí toho klubu bude každý měsíc vzdělávání. Vzdělávání od lídrů, kteří už jsou v rámci československého trhu na určité úrovni, mají nějaké kvality, ať už velké zkušenosti, zajímavé know-how, nebo zajímavé výsledky, které se třeba jen tak nevidí. A vlastně tito lidé budou předávat vám zkušenosti. Pokud v síťovém marketingu nejste a podnikáte v čemkoliv jiném, ať už jste kouči, nebo nevím, prodáváte vlastní produkt, nebo máte svoji vlastní firmu, přesto je tento klub i pro vás otevřený. Můžete se tam přijít podívat, můžete si to navnímat, protože věřím tomu, že to know-how, který ty lidé ponesou, kteří budou předávat těm lidem, kteří se tam budou chtít rozvíjet, nebude jenom o tom pro ten síťák, ale je to opravdu i pro lidi, kteří jako chtějí podnikat nebo kteří komunikují s lidmi, protože my budeme dělat i to, že protože samozřejmě v síťovém marketingu je klíčová komunikace s lidmi a nějaká vazba, ale většina lidí jde hodně tvrdě do toho prodeje, nefunguje jim to, mají ten pocit, že musí přesvědčovat a tak dále. My chceme ukázat, že s tím kontaktem se dá pracovat velice kvalitně. A to věřím tomu, že pokud jste i tady v tom networkingu a získáváte kontakty na různé podnikatele, tak i tyhle ty typy můžou pomoct vám, jak ten kontakt vlastně využít jakoby v tom krásném slova smyslu, proto, aby z toho vznikla určitá jakoby podpora v tom vašem životě. Nebo ano, je tam samozřejmě možné se propojit dneska, proto vám to tady i sdílím a já poprosím potom, jestli je tady Ivo nebo Pavla, jestli byste mohli nasdílet link, prosím, do chatu. Určitě, určitě, rádi vás pozveme. Tak jenom tady dejte prosím link na dnešek, jestli máte na Zoom přímo a budu moc ráda, ať si to když tak můžou skopírovat klidně už tady, kdykoliv byste se chtěli připojit. Je to v 19 hodin.
a věřím tomu, že by vás to mohlo podpořit, i když budete z jiného sektoru. Jo, i když budete vlastně v jiném vůbec odvětví, ale přesto se tam můžete s námi vzdělávat, můžete čerpat inspirace, protože chceme každý měsíc přinést teda nějakého velmi zajímavého hosta a dokonce i z různých oblastí a zároveň tam chceme mít i lidi, kteří jsou třeba v síťovém marketingu, ale mají, řekněme, pozice, které jsou takové běžnější, trošku dosažitelnější, protože ne každý třeba má ambice tady vydělávat milion měsíčně a podobné věci, nebo stát se lídrem, který má desetitisícové organizace. Někdo by chtěl jenom v tom síťovém marketingu uživit sám sebe, dělat práci, která je svobodná a tak dál, takže budeme moc rádi. A samozřejmě, pokud jsou tady i lidé v klubu, nebo jsou tady lidé, kteří v tom síťovém marketingu jste a chtěli byste se i aktivně třeba zapojit a nějakým způsobem i třeba vy nějak pomoct, nebo máte zajímavé know-how, zajímavý příběh, budu moc ráda, pokud mi napíšete klidně i soukromně, protože moc rádi vás tam i jakoby podpoříme a moc rádi tam třeba vám dáme i nějaký prostor, abyste tam mohli být s námi, protože jsem ráda, že se můžeme propojovat i napříč jakoby kluby, tady takhle navzájem. Takže to, co jsem vás jenom chtěla pozvat na dnešek v 19 hodin, link se dívám, že už je v chatu. Budu moc ráda, pokud tam přijdete, třeba i jenom podpořit nově vznikající klub v rámci Podnikám česky. A za mě tedy dneska, Veru, moc děkuji, moc si toho vážím, že jsem tady mohla hovořit a děkuji i vám za ty krásné zpětné vazby a za to, že jste mi věnovali ten váš čas, takže toho si taky moc vážím.